Litoměřické letní koupaliště zahájilo svou sezonu již v úterý 8. května. V průběhu května a září budou v provozu dva bazény s přihřívanou vodou. Dospělí návštěvníci v těchto měsících zaplatí za vstup snížené vstupné 40 korun na den nebo 20 korun po 16. hodině. Od června do konce srpna bude otevřen již celý areál a dospělí za celodenní vstup zaplatí 60 korun, po 16. hodině korun 30. Děti hradí poloviční částku. Od té doby, co máme přihřívanou vodu, tak se snažíme na to 8. být připravený. Letos s náma spolupracuje počasí, takže se to podařilo. Loni jsme byli připraveni taky, ale nebylo na to počasí. Máme tu dětskou část, dětský bazén, brouzdaliště, dětský koutek a druhá část, která bude otevřena později, 50-metrový bazén, 30-metrový bazén s tobogánem, bazén se skokanskou věží a 3-metrovým prknem, spoustu sportovišť od pingpongu, minigolf, petang, košíková, dva kurty na plážový volejbal, umělou trávu na tenis, velké šachy. Až do konce měsíce bude otevřeno denně od 10 do 18 hodin. Během první poloviny června se otevírací doba prodlouží do 19 hodin, od půlky měsíce až do 20. srpna pak dokonce do 20 hodin. Poté se zase zkrátí. Připraveny jsou zajímavé akce, například dětský den, který proběhne 2. června od 10 do 13.30. Každou středu se pak vždy od 10 hodin koná cvičení pro seniory.